skupinou historického šermu Páni z Mokřin, kteří se už na nás moc těší. Ano, to bude zhruba ve 13.15, 13.20, jakmile budou nachystaní, jakmile budou kompletní, jakmile budou mít poslední briefing, meeting a brainstorming, tak to všechno spustíme. Ve 2 hodiny odpoledne nás čeká kejklíř, který si říká PET, tedy PET. On to bude asi trošku nějaký ekologický kejklíř, mě ano, tak jako z bude toho zelený. Názvu, protože PET jako PET láhev, nebo já nevím absolutně. A nebo PET jako hračka? Možná se ho na to bude úplně nejlepší zeptat. Ano. Čili ten nás čeká ve 2 hodiny a je to takzvaný peťák. Ano, bude to zelený ekologický ovesný peťák ve 14 hodin a 30 minut, nebo prostě po tom vystoupení kejklíře nás čeká odhalení renovovaného Rainerova pomníku. V 15 hodin se můžete těšit na poutní bohoslužbu v kostele svatého Vavřince. A úderem 16. hodiny zveme malé, ale i velké na pirátskou pohádku o malé velrybě. A to bude v podání divadla Dráček. To je krásný název. No a samozřejmě ani v letošním roce zde nebude chybět mobilní planetárium, kde se můžete těšit na promítání zábavně vzdělávacích show. Život nebo smrt? Lidi! Vyvád! Ramínka. To je, je to lehký. Těžký, jo, je těžký.